přivítala na Rock a Little talentovém festivalu pro mladé s cílem propagovat a podporovat mladé lidi, což je i naším cílem. Který sám vybral jednu kapelu, která bude mít tu možnost si nahrát EPčko ve studiu. Já vybral jsem Life, myslím, tak doufám, že se to ocení. Mám tady papi solo. Děkuju moc.